Však já doletím přesně na střechu. On se zastaví za 3, 2, 1, teď. On tam má broku. Jo, všimnul si. Nepřebyl to, ne? Ty pičo, našel takovou. Ok, to bylo way too close. Aha, nice, tak to není on. Tady ten vypadá moc na tě, nice, 2 FPSka. Rytni to. Tomo, ok, dobrý. Já ležit mrdám ten delay, tohle season, nebaví mě to. To je baná pumpa, kámo. A teď jsem myslel, nebo to delayovalo, takže. To je on, nebo to je někdo jiný? Tak kap zvolá. Ježiš. No ty pičo, to mě pojak. Kámo, třeba vůbec to nevidím. Kámo, dobrý do piče. Ježiš, ta žumpa. Ty pičo, to je otravnej kokot, kámo. Ok, nice. Můžeme meditovat. Já mám jenom boxfightě na těch nových bendech nepřijde. Hrava jak žumpa. A ty piča, jsi se posral, kámo. Jak jsi to udělal za zub, jako. Au. Vážně, budeš kempy v týzel, ne? Já tam mám beaty, super, no. Já musím zajebat. Na. What? Na, ok, dobrý, to jsem čoukl. Já jsem čoukl, asi chci. Ok, dobrý, je to všechno míra. Ježiš, tak ty pít, tohle bude cancer fight, jak zmrt. To už, už teď to vím, už je, aha, proč, počkej, proč já vůbec někam chodím? Jebe ti? Proč já vůbec někam chodím? Co? Ok, super, umřu na typka, který ho nevidím, jo, tak to je mega najetý, ty píčo. Víc cringe, prosím, hraj. Vidíš, to asi ale ani nejde, co? Dobrý, co je tohle za tejpka, kámo? Ok, nechápu, jak jsem ho hitnul. Kámo, jako... Můj bože, ty jsi dog shit. Aha, díky za ujasnění paxaje. Prosím, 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 prosím! Oh, nice! Zabil, doslova, bráško. Musí být extrémně na těch dřevěných boxech ovšem, kámo. Normálně na takovýhle věci mě sere, že nejsou granáty in-game na takovýhle kokoty. Před takovýmhle týpkům dosa hodíš na tu bejsku 3 granáty a oni chcípnou, kámo. Protože pomalu to ani neudrží stěny. Já to healuje v té žumpě, vole, pojebaný. Nice, dobře. Co to je za tejpky, kurva, tohle? Co tady ty vymýšlíš? Ty tady, jo, ty pek, okej. Okay. Ne, to je jako over tohle.
OK, držte piču. O. OK, dobrý. Fortnite, dosá Fortnite, Epic dává boty do aren. Epic dává boty do aren. Epic dává boty do aren. To není hráč, Epic dává boty do aren. Ta hra je tak mrtvá, že on dává boty do aren. A kde je ten týpek, kámo? To není možný, že tohle, ne, ani kokot. Nevěřím ani kokot, že tohle byl real hráč. Pojďme. 51 koleček, to je málo, dneska jsem měl 80 minut. Proč já vlastně běžím k tapekovi, který není v zóně, what? Kámo, ježiši, já jsem se lekl, že mě někdo střílí a to je ten smrad pojebaný. Oh my bože. Ne, zapomeň. Kámo, proč to nejde trefit, vole? Pojebaná Harley Quinn. Dobrý, už mě sereš, Dobrý, já nemám matro. Jo, samozřejmě, pojďte do mě, jo. Všichni. No tak to ti jebe. Kámo, ano, kámo, ano! Víc lidí se přidá, prosím! Já jsem si myslel, že nesil dojít do toho buše. Kámo, vážně do píči? Jako vážně? Vážně jde po mně, aha, můj bože. Já čekám, kdy mě přijde ten... Tání do píči, vole, slabý kokota. Spíčenej. A ty jdeš na další na řadu, vole. Jenom čekám, kdy přijde ten třetí. Teď už druhej. Kokot pajbanej, ty vole. No a týpek zjistil, vole, že hra 1v1, tak se nějak zastavil. Nebo co se děje, hoši? Jako ten týpek přede mnou dosáhl, zjistil, že já jsem ho se vyfajtil a už prostě nic. Už prostě najednou nechce fightit, kámo. Tak jako jebe ti. Ten druhý je někde v keři, vole, nejspíš. Nebo takhle, ten druhý vyleze, jak začnu fightit tohle přede mnou, no jako, je to simple. Nemá moc matra, to je to nejhorší. To neslyší, ne, až teď to slyší, ale teď já jsem nad ním, takže to má potiči. Kámo, já myslím jak smrt, ok, dobrý, uklidni se jako, to co mi dáváš, to takovou, vole. Ježiš, misu. Píču. To ní, no tohle je dobrý nápad. Dobrý, já jsem odstrat, že ježiš. Dobrý. Nečekané, že týpek vylezl, ty vole, potom co jsem dofajtil. Normálně předpovídám budoucnost už v té hře. Mám přečetl víc hráčů než knížek. Ok, dobrý, tohle ale cringe, ty kokot. Na to, že celou dobu kempíš v buše. Kámoši. Ok, jak vysoko je nade mnou? Píč, já se neumím ještě otáčet na těch nových bindech a... Kámo, asi moc radši, já se ho nebudu už buildfightit, já to lůznu. Kámo, kdybych se ho vzal, to by bylo good. Ok, dobře. Boj dolů. Tak ale ovšem Ice Ghost 08 je lepší hráč, ty vole. Prostě tenhle týpek má 0 killů, on má 0 killů. Viděli jste to? On má 0 killů. On doslova celou tu hru kempil v buši. A teď vylezl. Počkej, já se dívám na tracker.
Lifetime 0,50 KD.